Zapojte Minecraft. Takže čau lidi, vás vítám u dalšího videa. Dneska si dáme toto. Počkáme na to. A máte, jak já, like a odběr. A jestli ne, tak se můžete koukat na tohle video. Ale mohli byste na to máčknout. Mohli byste ho mít. A jako mě by to docela pomohlo a ulevilo. Nebo jako mýho můj práhovi vonen. I mě, i mámě. Tak a táto věc. Takže, protože like, protože mě znamená vše. Takže toho tam dejte, jak já jsem čekal na ten svět. Víte ho tam. A jestli nechcete, tak ho tam nedávejte jako. A tak jdeme na to. Pro vás mám cibule. Ej, konečně. Takže lidi. Teďka si projedeme tu dráhu, ale i pak budem prodloužovat. Kámoškou od chladíčka je sestra. A jestli se na tohle kouká chladíček, tak ať děkuji své sestře za tohle video, protože ono mě tomu dělali ty hirbaly na začátku. Tady to zakončíme. Teď se tady ještě vyjedeme. Tak sjedeme. Tady předběhneme vláčky. A jsme tu. Je teda docela svítí slunce u mě. Ne, já nechtěl nasunout. Dáme ty vozíky, ať si jedou. Jdeme s tobě dál. Já vám to stříhnu, teda. No rozhodl jsem si, že teda budu stříhávat, protože prostě od toho má být video. Takže jdeme dělat dál vlastně. Dejte mu like a odběr, jo, i pětíčku. Nevím ani proč už sebe mám. Ty prachejtle. Ale luka mě to je jedno. Jestli bych tady udělal kopeček.
kdyby někdo stavěl líp. A já moc stavět neumím. To se vám musím přiznat. Ale já bych chtěl vědět, co mám udělat. To bude za ukončenou, jestli třeba vysoko a skakl by se s křídlama. Bo jako tak. Chápete? Ne. Ten, kdo mě dal, tak je měný. Jinak. To bych třeba tady udělal. Takhle tohle. Jdeme to zkusit, lidi. Tady nasedneme na tom plánu. Takže to bude fungovat mělo.
já vám to střihnu. A uvidíme se. Takhle už asi pomalu budu dělat stanici. Tady máme krásný obrázek, doufám, že se vám líbí. A teda... Tady bych to ukončil. To bylo tam dlouhý moc. Bylo to 12 minut 6, 8. Tak já bych to tady ukončil. Takže... Tak to ještě...